Liberecká františkánská misie, myslím, že to je důležitá událost pro celé město, i když nechceme si příliš o sobě myslet. Ale já se domnívám, že když člověk je bytost a tvor, je to tvor zvídavý od přirozenosti, že v Liberci je mnoho určitě lidí, kteří jsou zvídaví, kteří přemýšlejí. Vidíte, tady univerzita, je tady spoustu studentů, je tady akademická prostě půda, akademický institut univerzitní. Určitě tady mnoho lidí, kteří by se něco rádi dozvěděli, ale třeba nic o křesťanství nebo o křesťanských věcech ještě neslyšeli, nebo nikdo jim nic kloudného, laskavého, inteligentního neřekl. Tak ta misie, to je právě takováto příležitost, aby kdo chce se nad něčím zamyslet, kdo chce položit nějaké otázky, kdo si chce něco vyslechnout, kdo se chce dostat trošičku do blízkosti křesťanského života nebo vůbec křesťanů, takže teď právě má tu možnost. Takže opravdu já to zdůrazňuji pořád znova a znova. Každá misie, zvlášť křesťanská misie, že jsme měli už misi i v Litoměřicích letos, je nabídka. Je to ta podaná. A myslíte si, že ten Liberec je misijní území? Misijní území je každé území, ať se ocitáme kdekoliv na světě, kdekoliv člověk žije. Protože vůči každému člověku Pán Ježíš něco má, něco pro každého člověka má připraveno. A my zatím kolikrát o tom ani nevíme. Takže misie, misijní území, to opravdu, to je každý ten prostor, kde člověk žije. Do každého takového lidského prostoru něco krásného z křesťanství má také přijít.